Já jsem Mirka a dneska se podíváme na další díl ze série Jak na Betaflight. Dneska se konkrétně podíváme na videotransmitter TAP, ale předtím, než budeme moc nastavovat náš videotransmitter, náš videovysílač, tak musíme jít do portu a zjistit, nebo respektive uvědomit si, na jakým UARTu máme připájený náš videovysílač. Analogové videovysílače jsou klasicky napájený, většinou mají napájení 5 nebo více voltů a mají na sobě ještě takzvaný Smart Audio nebo IRC Trump PAD. Tenhle PAD, někdy je i označovaný jako TX PAD, tak se využívá k tomu, aby řídící jednotka pomocí tohoto PADu, pomocí tady toho vodiče, dokázal přepínat vlastně nastavení toho vysílání toho videovysílače. Například pomocí řídící jednotky můžeme přepínat na různé frekvence, na jiné kanály, můžeme si vybírat na jaký výkon chceme, aby ten videovysílač vysílal, jestli chceme, aby se přepnul do PIT modu a tak dále. Takže to znamená, že my musíme na naší řídící jednotce najít volný UART a pak TX PAD napájet na ten videovysílač, na ten PAD, který je označený IRC Trump nebo Smart Audio, případně jako TX. Každý videovysílač analogový tak má trošku jiný protokol toho té komunikace. Když se tady podíváme, například já mám teďko videovysílač připájený na UARTu 1, tak se můžeme podívat, že tady v periferiích si můžu vybrat VTX IRC Trump, MSP DisplayPort a TBS Smart Audio. IRC Trump a TBS Smart Audio jsou dva rozdílné protokoly právě pro tuto komunikaci s analogovými vysílačema. A pak tu máme ještě VTX MSP plus DisplayPort. To je vlastně pro komunikaci s digitálníma videovysílačema. My se dneska zaměříme hlavně na ty analogové videovysílače, protože ty jsou trošku komplikovanější a pro začátečníky bývají jakoby složitější na pochopení. Já mám teďko v koptérce videovysílač, který komunikuje s protokolem IRC Trump, tedy já musím tady v periferiích vybrat IRC Trump, dát Save and Reboot a nyní po restartování řídící jednotky vidíme, že když půjdu do videotransmitter tabu, tak zde máme spoustu nastavení, spoustu hejblátek, spoustu možností, jak si nastavit náš videovysílač. Tady vpravo, v té pravé tabulce vidíme něco, co mě aktuálně zajímá. Tady vidíme device ready a je tam vlastně false, jakože řídící jednotka nekomunikuje s tím videovysílačem. To je kvůli tomu, že já mám aktuálně svoji koptérku odpojenou od baterie, takže videovysílač není napájený. Takže já si zapojím baterii do dronu. A nyní vidíme, že device ready už je true. V tuto chvíli mám potvrzené, že řídící jednotka komunikuje s tím videovysílačem správně. Tady vidíme, že jsem zvolil VTX typ Trump, ten protokol Trump, a teďko videovysílač vysílá na kanále B, na frekvenci 589, na kanálu 5, vysílací výkon 600 mW, PITMOD je vypnutý a low power disarm je vypnutý. Proto, aby mi řídící jednotka takhle s tím videovysílačem komunikoval korektně, tak já musím do řídící jednotky, do Betaflightu, nahrát takzvaný VTX Tables. VTX Tables je vlastně tato tabulka hodnot, kterou má každý videovysílač, každý analogový videovysílač jinou, trošku jinou. Protože každý videovysílač vysílá na trošku jiných frekvencích, respektive má trošku jinak nastavené ty svoje limity a hlavně každý videovysílač vysílá na jiných výkonnostních levelech. Proto každý videovysílač má svoje VTX tables. Ve chvíli, kdy v Betaflightu nemáme ty VTX tables nahrané správně, nemáme je tam nahrané pro správný typ videovysílače, tak nám se může stát, že při přepínání tadyhle z těch vysílacích frekvencí a vysílacího výkonu nám to nebude úplně korespondovat se skutečností. Proto, aby jsme nahráli správný VTX tables, jsou dva způsoby, jak to udělat. Ten jednodušší způsob je, že půjdeme do presets a tady si zkusíme vyhledat ten svůj videovysílač. To je pro náš případ, já tam mám nějaký GPRC Red, tady 2,5. A já si můžu
tady už někým vytvořen, ve té stable spiknout a dát save and reboot. V tu chvíli mě se ten VT stables nahraje a já mám všechno nastaven. To je ta lepší varianta. Horší varianta je, kdy my ten svůj video vysílač tady v těch presetech nenajdeme a musíme se vydat na internet. Může se stát, že ten výrobce dá ke svému produktu ty VT stables takhle v textovém formátu, který pak stačí jenom skopírovat a v Betaflightu do CLI skopírovat, vložit a uložit. Následně nám to bude fungovat stejně jako ten preset. A nebo nám ten výrobce může ten VTX tablet dát v souboru JSON. Ten soubor můžeme načíst tady v videotransmitter tabu pomocí load file. Tak to můžeme načíst ten náš správný VTX tablet. Ve chvíli, kdy ho máme správně načten, tak můžeme pomocí Betaflightu tady například ručně zadat, na jaké frekvenci chci, aby video vysílač vysílal. Můžeme si vybrat, na jakým kanálu bude vysílat, jaký vysílací výkon chceme, aby vysílal, nebo jestli chceme, aby byl v pit modu, můžeme si zapnout pit mod. Pit mod je speciální režim, kdy ten video vysílač vlastně vysílá úplně na svém minimu, tak aby nerušil ostatní piloty a vy si dokážete vlastně na to video naladit jenom, když budete v bezprostřední blízkosti. Dále si můžeme zapnout low power disarm, to je taková funkce, že dokud nezapneme motory, tak nám bude kopterka vysílat jenom na nízkým vysílacím výkonu. Bez simulovat takový pit mod, dokud nezapneme motory. Tady pak máme možnost low power disarm dát on, anebo zapnout při prvním armu. Takže takhle je to pro videotransmitter tab vše a budu se těšit u dalšího videa.